Strana 43, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte, co to bude dneska. Aha, opakování neboli procvičování písemného odčítání, sčítání, tady je to namixované. Tak jdeme na to. Písemné odčítání ze zadu, od spoda nahoru a kolik je. 6 a kolik je 1? Nejde, musím si půjčit. 6 a kolik je 11? To už je lepší, to je 5. Pět. 5 napíši pěkně do sloupečku jednotek. Pokračuji desítkami. Tady nejdříve vrátím, takže 1 plus 4 rovná se 5. A kolik je? Aha, 5. 0. Nic si nepůjčuju, nic nemusím vracet. 6 a kolik je 8 a dvě. Tak pěkně všechno do sloupečku. Dobrý. No a teď už byste mohli sami. Takže šest a kolik je? Jde? Nejde. Tak si počte. Šest a kolik je? No a to je? Osm. Co uděláme teď? Vrátíme. Takže tady to vraťte. Kolik tam máte teď? 9. No a kolik je? 7, ne? Nejde. Takže pučit. 9 a kolik je? 17 a 8. Co uděláme teď? Vrátíme. Kolik máme tady? 3 a kolik je 6? 3. A já budu ještě víc potichu. sedm, tak. Nula. Tři. Tak, určitě jste to stíhali dřív než já. Takže tohle jsme si trošku připomněli. Odčítání a teď sčítání. Stejně ze zadu, od spoda nahoru a Říkáme plus 9 plus 3 rovná se 12, ale napíšeme jenom dvojku pěkně do sloupečku, jedničku připočteme a teď to celé sečteme. 1 plus 5 rovná se 6 plus 0 rovná se 6. Jenom 6, 2 plus 7 rovná se 9. Tak, a teď vy. 8 plus 5 13. Napíšu a co udělám s tou jedničkou? Jasně, připočítám ji k vyššímu řádu. A teď všechno. Plus 3, plus 6 rovná se 10. Takže jenom napíš, zapíšu 0 a jedničku připočítám. 1 plus 1 plus 5 rovná se 7. Tak a ještě víc samostatnosti. Jdeme na to. Zapíšu trojku, jedničku při počtu. Zapíšu jedničku, jedničku při počtu. Čtyři. Tak, to byly ukázkové příklady. Ty zkontrolujeme. Jsou tady ještě další tři. Ty si můžete ještě propočítat. Já si myslím, že už se lepšíte, že nám to jde. like fine